I lidi, co budou taky, že co tak přivádět tačky. Promo, ty vole, na to. Nemůžu to zastavit, už nejde ani srát. Právě, vole. Jeden musíš dát tady, ty musíš být úplně vzadu a dát na prostřed. No. Si to vezmu, To asi můžeme. Chytnou mraky, stane se to z nás, změníme se my. Pošlu na karty, čas se nezastaví, běží dál a my se dáme, kolik dní zbývá, než s náma bude amen. Čau. Láska vždycky silná káva, neběhá už od rána. Nedám ti nic, běž prostě pryč. Já to umím, jo, to je to. Ty vole, to je zázrak. Já se cítím trochu brain dead. Nemusíte být zas tak na hlas. Hej, retro. Já nejradši bych jenom přišel, odrepoval a odešel vždycky. Mě mi ty spát, díky sobě omehou, například nikdy nejsem sám. Ještě, dobrý. Možná to dám. Mě tolika věcí se stalo. Gančoc. No stres. Našich pitomých vtipí. Show. To bude 5 hodin. Bude 4 hodiny. To je branka krytník, no. Počkej, pojďme tam. Čau. Že jsem... Zmrdí. Slyšíte mě všichni? Majček, raz, dva, tři. Raz, dva, Majček. Dobrý večer. Jdete na naší úvodní show, který odstartovává sezónu vystupování a různých koncertů a všeho. A jelikož nám štěstí přálo do karet, tak se připojili třetí člen naší kapely. Dobrý večer, Briketa. To píš, osud na karty, čas se nezastaví, běží dál a my se dáme. Bylo špatný obdobíčko, když klesáš krevní zhora, kilometru a hrozná drát. Pápa, ale realita spí, hlasy mi poradí. Tak jo, dávám tady skladbu, která je z nového alba, ještě není venku, ale bude vycházet. Myslím, že to nebudeme okecovat. Peters? Proto jdu, je mi jedno dosti, chtěl bych sloužit taky, ale nepomůže prosit. Nedám ti nic, oni chtějí mít všechno, že nemají nic. To znamená, nechtějte všechno nebo nebudete mít nic. Díky. To by nám ještě hodně velký shadow, mojí přítelkyně Aničce, která tady do toho dává vokály. Díky moc. Myslím, že brejde, brácho. Tak pojď, Petr, spust to tam. Se cítím trochu brain dead, pořád jsem vyzdá ten zlej sen. Teď se ke mně přidá můj chábr Big Retro. Složitý podmínky, zade, co? Jednou jsme měli taký myšlenkový pochody, hrozně se vyhulili. Špatný svět, taky pomraky, stane se, co snad tím se. Zastavit čas. Že co? Myslíte, provedeme mým světem? Proveď, let's go. Prosím. Nevíkám, ale mapu má, neví jak, ale vyniká a proniká, on všechno ví se stejný ptá. To bylo nějaký střelivo. Jdem na to. V ulicích je chaos a já procházím se sám. Už jsem zažil jenom toho stračit zasínám jak má. A tak jedu, ale já jsem stejně vstal. Ještě že jsou, ještě nejde. Oldschoolovka, co byla dlouhou dobu jako šuplíkovka, je teda vydaná na Soundcloudu, ale spoustu lidí má rádo. Mimo proud, ani nout, nejsem brouk. Odplout, aby on uvedl svou show. My teď máme matchball, popadni mě, než to vypnou. Ne, bongy, ať nehitnou. Jsme v půlce. Dáme vám ještě jednu skladbu. Pak to si to nemořek. Slyším blá, nebo samé krev. Českému prostě castle face. Týká se jak má zvláštní test. Se vrátíme zpátky, ta část byla trošičku taková na přivítanou. Upozorňuji, další část bude trošičku drsnější. Jako já, vypadá, ale sebe nepoznám. Já si mě strach, zase kousek po podách. Nevyhrát, ale kousek mýho dobrýho nemá. Tak, další skladbu mám ještě taky já. Zase?
Zase, přesně tak. Tím, než to začneme, musím poděkovat ještě jednou, a to za ten skvělý outfit, který ušil tady nejlepší Honzík Polner. Kdyby náhodou ušitý trička si tady můžete od něho koupit. Už jenom jedno bílý, jo? Už jenom jedno bílý? Tak už jenom jedno bílý. A já si myslím, že můžeme asi takto, ne? Já nebo ty, on nebo my, je to boj nebo klip. Díky moc. Kluci? Ano? Já si myslím, že by to chtělo asi ze svého města na chvíli. Ze svého města Utíkám pryč. Tak pojď. Utíkám pryč ze svého města, naštěstí zpátky už nevede cesta. Květa, díky moc. Tak co, Dandy? Dám svůj solo, co? Pojď. Cena, koupím do zatáčky na rovince 200 plná. První lítek chtěla, ona vidí to, co chtěla. Děkuji moc. A ty bez lásky, krev, Kristián, nasazený masky, jsem povocený tmou, nutí mě to stále psát, musím mimo provy plot, aby ho jen mohl spát. Použí se víte propadá, roky to stejný svědy, dělám top tier, chyby a Pojď Martin, je čas na něco tvrdýho. Dej nám něco hard. Tak pojď. Hej, pořád jede hlava, pořád jede hard. Nemůžu to zastavit, už nejde ani spát. Už nechci, aby po mě zpěla jenom tma. Hej. Co tam máme dále? Tak tím tě. Další songa z novýho alba. Další pas, skoro nás mají, je to jen tak. Tik-tak, chytíme vlak, ale chytíme zrak. Další boj a další pas, skoro nás mají, je to jen tak. Tik-tak. Další boj a další pas, skoro nás mají, je to jen tak. Tik-tak, chytíme vlak, ale chytíme zrak. Další boj a další pas, skoro nás mají, je to jen tak. Chytíme vlak, ale ztratíme zrak. Mimochodem, to jsem napsal tady, když by neutíkal čas. Tak máme před sebou poslední skladbu. Velká S, velký boky, baby dělá velký kroky. Když to píš, osud za karty, čas se nezastaví, běží dál, my se dáme kolik dní, zbývá, než s náma bude amen, letím výš, tak nestáty se máme. Dáme nějakou. Jak? Tak. Další boj a další pas, skoro nás mají, je to jen tak. Chytíme vlak, ale chytíme zrak. Další boj a další pas, skoro nás mají, je to jen tak. Chytíme vlak, ale chytíme zrak. Další boj a další pas, skoro nás mají, je to jen tak. Chytíme vlak, ale chytíme zrak. Další boj a další pas, skoro nás mají, je to jen tak. Chytíme vlak, ale chytíme zrak.